Takže čučík lidi, já jsem Mety a vítám vás už asi u posledního videa. Ano hejtři, dostáhli jste toho, čeho jste chtěli. Končím dnes 27.8.2015 ve 2 hodiny. Končím. Video vyjde teda díl, tak jenom abyste to věděli, chtěl jsem se s váma rozloučit. Já se s váma loučím, díky za všechnu podporu, kterou jste prostě, i hlavně za to, že jste mě sledovali, chci vám poděkovat. A děkuji všem, co mi pomohli, ale už jsem to prostě naposled. Tak já se s vámi loučím a ahoj. Tak jak jste před chvilkou viděli, tak si někdo myslí, že končím. Nekončím, tak byla to jenom taková sranda, protože jsem dostal kamenu Hero GoPro a takže budu natáčet vlogy a challenge a tak. A tak končí teda jenom logo Minecraftu a banner s Minecraftem jakože. Takže jinak zipáku, díky, že jsem to vytvořil, ale už to končí, už bude něco zase jiného. Budu třeba natáčet Minecraft, ale až díl, teďko si dám o něj oddech. Natáčet challenge, což bude asi lepší. A už se na to těším strašně moc. Bude to tak nějak za měsíc, už to přijde. Nové video vyjde teď a za měsíc přesně. Už vyjde i první, asi bych řekl, asi challenge dáme nějakou. Už konečně poznáte i další nový lidi, než jenom třeba Terry nebo prostě Zipáka. A nebo jednoduše mě. Taky děkuju Fodrymu za nové intro, které mi udělal a ještě jsem ho nepoužil až teďka. Takže díky všem za podporu. A konečně už se můžete těšit. Takže zatím ahoj.